se to takhle přehouplo na tento týden. Kámo, už pojď, prosím tě, nedělej mi nervy. Jo, díky bohu. Může jich panout víc? Jo, že by? Asi na co? No proč bys to jinak protáčel, kdyby to nešlo, konec konců? Nem, to je jedno, bonus máme. Jdeme na to. Zlatá střední cesta. Zachraňte Hugolin před zlou čarodějnicí. Jdeme na to. Ráda. Hezky, hele, každý spin, když nám padnou tři, já jsem spokojený. Nice. Díky za follow, kámo. Pokračujeme, ale. Dobrý. Poslední spin. Jak to stojí za to? Nic. Já budu se točit tak pomalu třeba, jakoby. Skipnu. Ale 320 mincí. Kolik to bude? 160, že by? 160. Hele, pěkná. A tak dej tam ty tři letadla, ne? Je tam? Co myslíte? Stůj! Yes, hladěs. Díky moc, bráško. Jak to má vypadat? Tak jo, hráli jsme free spin s jedním životem. Začněte kliknutím na zatoč. Tak jo, jdeme točit. Yes. I'm ready to go on the runway, přesně tak. Hugo, jdeme na to, kámo. Dobré, tady teda se musíme vyhýbat těmto překážkám. Hezky, život navíc, to bereme. Dalo by se říct, že tady ten počet spinů je téměř jakoby v úzovkách neomezený, i když tomu tak není, že jo? Tak, minus život. Tak pojď, kámo, nějaký už jako hit, ty vole, zatím jsme nevyhráli. Lauter nic. Tak, první výherní točka. Krát dva. Hezky. Pěkné. Ty život navíc. Damn, tohle je právě hodně dobře. Premiový symbol. Opičák může být. Okay, minus život. Bolelo to víc, než to vypadalo, takzvaně. Ale přežít, musíme přežít. Krát dva výhra, paráda. Hezky. Jako, jedeme zatím docela crazy, co si budeme. Jako 90 korun zatím žádná sláva, no. Ale pořád žijeme chat, takže... Není všem dům konec, že jo? A kosa hovorí. Nice. Hele, 52x2. Fullline káček. No a jsme doma, že jo? Teďka podle mě nabouráme každou chvíli. Tak ne? Tak jo. OK. Dohráli jsme. A celková konečná výhra je 225 korun. Dej bonus tady. Prosím. Díky. Ha. To je prostě tak, no. Musíte si ho to říct, chata, takhle vám to řeknu. Jdeme na to. Aha, takže klasika, no. Přestaň, kámo, s tímhle. Ani nezačínej. Dobrý. Mysteriózní výhra. Doufám alespoň 1500. No nevadí, malý věci. Malý výhry.
Kámo, přestaň. Asi to úplně není výhra, kterou bych očekával z bonusu, ale pokaždý z toho balancu udělám nulu. Ani nechci vědět, díky. Díky, díky. Oh, pane bože, děkuju. 10 free spinů máme. Nazbírejte až 5x násobitel na člena kapely. Každý banán nám teda uděluje jeden free spin navíc, takže let's go. A dva. Fajn. Pecka. Každý plný válec teda máme krát dva. Má jednotlivýho opičáka. Vydáme freespany, máme dokonce i dva ty opičáky, takže teď se na... OK. Kámo, proč kvéčko ale? Ty, jeden. Proč kvéčko? Kámo, bej tam ten zelený třeba opičák, ty vole. Byl nářez. Dávej banány, dávej opičáky hlavně. Ještě jednoho, pojď. Dobra. Banány, banány, kámo. Počkej, máme jako jeden spin zbývající. Vyhráli jsme 42 korun. To mi nechci říct, že jako dobrý. Nice. Jako, co z toho ale, ty vole? Co z toho? To je prostě, vole, přídavek? OK, no co se děje? Násobitel přídavku. Vyhráváte 11x násobitel na každý výhru z přídavku. All the way, kámo, něco. Tady, tohle oranžovýho. Hezký. Pojď ještě nakonec, prosím. Ať to dokončíme tu líny. Pojď. Cuj, yes, full line chat. Tohle bude big win. Nice. Já to nechám načíst, ať si to vychutnáme. OK. Já to nebudu přeskakovat, já si to vychutnám. 1232 korun za fucking 7 korun točku. Krása. Neprv kola potom musí vyčistit screen až potom na free. Hoď ho tam, kámo. Já ti věřím, že to dáš. A díky, no. Co? Ha. Pojď, stůj! More, jo. Četa, je to tam. Let's go. Další bonus, takhle to má být, takhle to má vypadat. Držte palečky, jak to stojí za to. Potřebujeme co nejvíc mečů, aby jsme měli co největší násobky. Paráda. Meč, hnedka meč. Hecká. Tak, teď už se nám výhry násobí pěti. Tak ještě ne. Dej meče. Ať to máme nazbírané dopředu. Dobrý, not bad. Díky, tak výhry krát 5, ještě máme 5 spinů. Takže dávej meče, ať máme další level a větší výhry, samozřejmě. Dej 2 spiny. Meč, ne kámo, dej meč, tohle ani neskoušej. Okamžitě ho tam plácni. Meč. Ty seš takovej. Takovej seš. Ty víš co? Nechci být sprostý. Knížky změnily na pyramidy. OK. Beru zpátky. Je za tip. 20. 9. Dobrý, už jsem myslel. Díky za follow, defogery, jdeme na to. Nevím, co tady potřebujeme. Jo, asi nic. Jenom dobrý propojení a dobrý násobitel. To znamená, že tady nevyhrám vůbec nic. To už vím teďka, kámo.
Ok, retrack. Tu je, díky. Dobrý den. Dobrý den, skvělý den. Kolik to bude spinů navíc? 8, že jo? To někde slyšel v televizi. Říkali, že mi dneska na streamu padne 8 spinů. Průměr. Pyramidové zatočení. Vydali jste 5 pyramidových zatočení násobitelné krát 3. Tak uvidíme, co to bude. Nice, 15 korun za tohle, to je teda skvělý. To musí padnout, to musí padnout. Nadělej, prosím tě, nadělej. Tak jsi to udělal, no? Blázen. Pojď. Vůbec se neboj. Poslední spin, takže držte palce, ať to stojí za to. Do it. Proč tam projela? Proč tam projela? Dobra, 107 korun za 6 korunou sázku. Díky, díky. Je tam. Že jo, že jo, že jo. Yes! Let's go. Další bonus. Dámy a pánové, držte mi palce, točíme za 6 korun. Já doufám, že alespoň takový, vole, blbý 3 kila, aby jsme z toho dostat mohli. Takže držte si kouličky, jedeme z kopce. Super zatočení. Dobrý. $52, to vůbec kámo, to ani nepiš. Nepřipadá v úvahu. Dej všude ty wildy, víš co. Nějak se toho neboj. Plát. OK. Takže takhle. Nice. Když padne Maxwin, tak zítra stream s kamerou, OK? Dodržím své slovo. Jako zatím to máme našlápnutý docela dobře. Takže teďka jsem to určitě zakřiknul. Takže tahle ta přilba, helma, koruna se nám expanduje, což je dobrý vědět, takže bych ji poprosil všude a wildem, díky. Takže jsem to oficiálně zakřiknul, dámy a pánové. Děkujeme. A mě je zle, kámo, z tohohle. Dobrý, záchrana. Díky králíku. Bylo to k něčemu vůbec? Nebylo. Ah, 152 korun. Maximálně kolik? 30 korun? Bída. Díky, díky. Ten půjde, sypejš, kámo. Ok, jdeme na ní. Prosím, neusekni hlavu. Uf, to bylo jen tak tak. Tady by se dalo říct, že máme neomezený počet spinů. Do té doby právě než neufikneme hlavu všem těmto královnám nebo princeznám nebo co to je. Tak, první mrtvola. A ta se taky změní na wild. Takže tady je pak hodně OP, když všem posekáte hlavy. A ta první se drží jako hodně dlouho, že jo? Pak tam máte všude wildy. A samozřejmě i z toho pak bikviny. Zvláštní hra. Jo, to je. Wildy, pojď wildy, wildy. Dobrý, další ufiknutá kebule takzvaně. Ne první válec, dobrý. Zatím jsme teda ale nic nevyhráli. 8 korun, no, 2x. Dobrý tohle, no, tak nic. Čete, že bychom to dali.
Ne druhej válec, ne druhej válec, ne druhej... Nice, díky. Dobrý. Něco. Little something. Potřebujeme full screen wildu. To by bylo úplně skvělý. Ne, ne, dobrý. Ale dali jsme to, fialová zbyla. Počkej. Aha. Je konec? Ne, není. Král Jindřich má téhle ženy dost. Vyberte si válec pro popravení. Oh shit, ok. Asi dvojka, asi jo. To je dobře nebo ne? Ne, špatně, nevadí. Hele, 230 korun. To je strašně cringe, mát obrovně o 500. Jaj. Nám teďka dá bonus, kámo, uvidíš. Na 100%. Ha! Hej vole, nekecej, kámo. Tak to je něco. 1, 2, 1, 1, 3, 1, 3, 2, 1, 1, 1. 3000 mincí. Oh shit, kolik to je? Oh! 600 korun 100x? No tak pojď ke mně. Děkuji mnohokrát. Díky ještě jednou, mějte se krásně a... Čus.